jedeme do Chorvatska. Dobře, jsme tam. Yes, kámo, jsme tady. Pašák. Dobře, bourák. No, no, cestou zpátky se taky předved. Bourák jeden. Jsme tady. No, tak kde chceš spát, Jiří? Počkej. Já spím tady. Já musím spát v obráceně, než spím doma. Víš co, aby jsem se k tobě netulil. A no jasně. Doma spím, tam. Takže spíš tady. Tady no. Yes, tak jsme sehraný. Každopádně první den potápění nás čeká až zítra, takže dneska se tady jdeme ubytovat, jdeme něco sníst a pravděpodobně budeme spát, protože jsme měli relativně dlouhou cestu. Zítra se vidíme. Náš první potapečský den a hlavně i první ponor v otevřené vodě jsme začali klasicky nějakým plánem ponoru. Je to věc, která se dělá před každým ponorem, je to strašně důležitý, abyste věděli, co vás může čekat a co vás nemine a co budeme trénovat a co budeme dělat. Takže po tom, co jsme tady to zvládli, tak jsme se šli nastrojit a připravit věci a hezky pěkně na vozíčku jsme si je odvezli k takzvaný psí pláži, ze který jsme šli poprvé do vody. Je to ta pláž, která je trošku klidnější tady v té oblasti. Tady ten první ponor byl spíš takový seznamovací s tím mořem a obecně s otevřenou vodou, protože je to přece jenom něco jiného, než když jdete v jámě prostě v Česlicích. Takže to bylo takový seznamovací, nedělali jsme žádný jako těžký cvičení. Zkusili jsme si tam chvilku někam plout, viděli jsme nějaký rybičky, nějaký zvířata a pak jsme se prostě v klídečku jako vynořili. My jsme zpátky v apartmánu, máme za sebou první dopolední ponor a bylo to super, trošku rozpačitý, ale super. Musím říct, že jsem docela spokojený s tím, jak to probíhalo. Bál jsem se, že se budu bát takový té hlubiny, která tam v jednom místě byla, doufám, že to bude vidět na tom videu. Ale nakonec to bylo všechno strašně skvělý, docela mi přišlo, že se mi šlo i vyvážit. Byli jsme teda v úvozovkách jenom v 11 metrech. Ale pro mě to je pořád nejhloubš, kde jsem byl. Všechno bylo absolutně v pohodě, vyrovnávání tlaku bylo v pohodě, pohyb byl v pohodě, vyvažování bylo relativně v pohodě, i když teda asi jsem měl moc těžký závaží, takže teď budu mít něco menšího. A bylo to super. Teď máme hodinku pauzu a pak jdeme na další ponor, takže sledujte dál. Ten druhý ponor, už jsme šli z té větší pláže, která tady byla, a měli jsme v plánu, že se poplaveme podívat na takovýho krtečka, který ho tam někdo dal. Rozhodně bych měl tady v tom ohledu zmínit, že tam s náma byl ještě jeden pár, který taky si dokončoval OVDčko a právě ta Zuzka tak takhle odrážela hezky tu meduzu nad tím krtečkem, je z toho fakt podle mě takový docela cool záběr. A byla docela veliká, ale tady ty meduzy mimochodem nejsou vůbec nebezpečný. Pak jsme si zkusili sklesat maličko níž, tuším, že do nějakých 12 metrů. A to z toho důvodu, že když klesnete po 10 metrů, tak vám to potom hodí bezpečnostní zastávku, kterou jsme si zkusili vlastně zvládnout, což znamená, že se musíte zastavit přibližně na úrovni 5 metrů a tam prostě čekat 3 minuty. A jakmile vám to vyprší, tak mi prostě počítač zahlásil, je to dokončený a pak se jako můžete bezpečně vynořit. Není to věc, kterou byste museli dělat, ale je to věc, kterou je dobrý vždycky udělat, pokud klesnete po těch 10 metrů. Jirko, ty si tím strojkem holíš fousky pod nosem. Já už si s tím 2 měsíce holím chlupy na prdeli. Dobré ráno, my vás vítáme u druhého potapečského dne. Dneska nás čekají opět 2 ponory. Včera jsme to zvládli podle mě docela dobře. A hlavně nás to jako extrémně bavilo. Dneska budeme zkoušet nouzový výstup, sdílení vzduchu. A budeme asi plavat, dneska říkala Áďa,
někde jako nad hloubkou, ne nějakou velkou. No každopádně nás dneska čeká další zajímavý potapěčský den, takže se na to extrémně těšíme. A hlavně dneska, možná večer, se to stane. Víš, co se má stát? Ne. No, že už budeme večer potapěči. Jo, takhle. Dneska večer, kámo, už si můžeme říkat možná jako potapěči. A nejenom jako účastníci kurzu OVD. Je to tak. Ty kráso, tak jdem na to. Náš druhý potapěčský den a náš třetí, a vlastně když tak nad tím přemýšlím, tak jeden čtvrtý ponor byl fakt pro mě jako skvělý zážitek. Za první na ten třetí ponor jsem si nebral GoPro a poprosil jsem Adélu, jestli by třeba něco nenatočila ona, abych si fakt mohl užívat a soustředit se na to, co děláme. Zkoušeli jsme tam i nějaké cvičení, ale to si myslím, že už není zas tak podstatný. To podstatný je ten hezký záběr, na který teď koukáte, jak plavu prostě těm medúzám, ty krásy v hlubinách, prostě to je nádhera. Byli jsme třeba 12 metrů hluboko, plavali tam takhle dvě medúzy. A tohle byl pro mě fakt jako brutální zážitek a strašně na tady ten moment jako vzpomínám. Čtvrtý závěrečný ponor byl ale úplně nejspeciálnější. Bohužel z toho nemám za tolik záběrů, ale potopili jsme se k takovému malému potopenému vráčku, který byl přesně v 18 metrech, což je přesně ta hranice, do kterými se smíme potápět. A pak jsme plavali zpátky podle takového jako menšího útesu, zase okolo krtečka a zpátky se vynořit na hladinu. Je tady další konec. Já to tady radši zastavím, protože ten zvuk tam byl fakt špatný, takže jsme si řekli, že ten závěr dotočíme tady ve studiu, tak doufám, že to nevadí. Je to tak, jsme s Jirkou oficiálně potapěči, dokončili jsme kurz OVD, prošli jsme takovým malým začleněním mezi potapěče. Jak to probíhalo, vám nebudu říkat, pokud byste to chtěli taky zažít, tak si určitě taky můžete udělat kurz třeba u Divers, kterým ještě jednou hrozně moc děkuju. Bylo to fakt skvělý, byl to pro mě extrémní zážitek. Rozhodně s potápěním nekončím, rozhodně ne. Určitě se chystáme i do nějakých lomů tady po Čechách a podobně. Chtěl bych se určitě asi někdy potápět v moři, protože to bylo super a hlavně chci do větší hloubky. No a nebojte se, všechno tohle vám budu točit, takže se máte ještě na co těšit. Ale každopádně tímhletím tady ta celá potápěčská série končí. Já doufám, že se vám líbila, že vás bavila. Pokud určitě dejte lajky, pokud ještě nemáte odběr, tak to můžete napravit. Děkuju ještě jednou za podporu. No a vidíme se u nějakého dalšího videa. Ahoj. Jak ti se točí zrovna, když nevím, ne? Tak logicky, jo. Ta voda má 30 stupňů, kolik má lidský tělo? 36. No, 36, ano. Zase si odpověděl 26. Za mě. 26. Ty jsi 26, ano, mě zachránil. Ano. Vajíčka. Jirko. Vajíčka, všechno. Všechno mám, nic nechybí. A kde jsou piva? No. Já bych na vás zapomněl, no holky moje, no jedeme na výlet. No, já podle mě vidím moře. Vlevo. Jirko. Moře? Ne, není. Je? No je. Krásně si ukázal OK. Jak je problém? Jaký je problém? Jak je problém? Jak se ukáže problém? Tak, tak, takhle, takhle, jo? Nemáváme zí. Jasně, do 5, ale do 5, to už se ukázat nebudeme, prostě 50. Tak, 50 už se bychom se měli minuli. Jak mi ukážeš 80? Uf. Takhle a takhle. Jo, jednou a můžu takhle? Jo.
Můžeš, já ale to palec, neumím, já palec nikdy, je blbý vidět rukavici. Já takhle nikdy, nebo takhle. Ten palec je trošku nešťastný. Já to takhle nedám, já mám kuskej plnou. Ale jak bys mi ukázal 60. Ale viděli jste, jak je v Německu krásně. Podívej se na ty kopřivy. I ty kopřivy jsou hezčí než u nás. Je to možný? Táto, podívej na ty panorámoto. Nádhera. Táto, podívej na ty panorámoto tam. Tam jedem? Tam nejedem, my jedem tam. Aha, počkej, my nejedeme na to. Tam ne, my jedem tam. Do Chorvatska. A tudy. Proč on sebou lyže? Tudy, no, lyže ty jít až příště někdy. Aha.